Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat od Santy a mělo by to být trošku hororový, tak jsem na to zvědavá, už teďka teda se mi nelíbí ten jeho úsměv. Dala jsem play, dala jsem zvědavá, kde se spawnem, ano. Máme tady klasický, nevím zase jak ten tvůrce se jmenuje, ale prostě tyhle ty escape jsou mega dobrý. Nevím, už máme... No, co? No, jednoduše, jak se jmenuje, tak to máš dole, jak máš ten TikTok, tak to je přímo to jeho jméno pod tím. Prostě tenhle ten týpek dělá mega dobrý escape nebo obíčky, nebo prostě chápeme se. Oho, my jsme si teda spawnuli někde. Na severním polu? Na severním polu jdeme do chaty asi k Santovi. Jakoby do jeho workshopu, nebo co on to tady říkal, no, nevím. No jasně, tak podle mě on tam i třeba bydlí, že jo, nikdy nevíš. Jako jo, no. Nevím, prostě nevím, tam, kde vyrábí hračky. Jo, přesně, takže by tam měli být nějaký malý elfové. No, jako jo. Jezus, no to je cute. Prostě místo toho, že máme lasery, tak tady jsou takový the darky, to je nice. O, tak to je mega hezký, teda začíná mi být vedro. Lidi, jak teďka je strašně furt zima, ne? Jo, my tady topíme o 106, ale včera byla tady strašná zima, i když jsme měli prostě naplno topení a teď je mi vedro. A což na to, jak on je tamhle v dálce? A jakože nás takhle sleduje skrze ten barák. Tady já úplně teďka čuvám, kde, co, tak. A mě si dávají pozor na dárky. Proč tě mají takovou vodle díru, jsem chtěla říct. Nevím, musíš si dávat pozor na ty pásy, no. No, já asi půjdu s tím, já nevím kudy, a je to strašně těžký. No, tak tohle bude pro mě horor, já asi naskočím na ten pás asi někde vejš. A nějak se tam, no to bych tam taky musela doskočit, že jo. Já si myslím, že tady asi skončím trošku dlouho, protože ne, že ne, takovouhle věc vidím v obíčku obecně poprvý, takže mi to bude dělat trošku problém. Dobrý. Pojď, no vidíš, jo, big problém. Checkpoint, a tady mačkáme. Dobře, na to neklikejte. Zmačkala si úplně stejný tlačítko, počkej, zkusit tady to. Cool. Tohle je správný? Dobrý, a cože teď? A musíš prosím tě tady to přes... Super, já jsem umřel. Dobře, nebudu tam skákat jako ty, ale já si popojdu a dojdu až teprve na ten druhý pás. Jo, já jsem se jaký věďku popošel, ale teda vyskákat tam nahoru, to je taky obtížný, no. Oh. Toho teda, okay. Ale teda hustý, že musíš vlastně najít správný button, aby se ti otevřely dveře, nebo aby se ti vlastně udělala další cesta, kam máš jít. Jo, přesně. Oh můj bože, tak tyhle trubky se mi začínají líbit, teda ještě přeskočit, jo. No tak je to taky něco novýho. Dobrý, já jsem to ochcela, já jsem přeskočil to kompletně celý. Dobře, já to ochcela tolik nebudu, ale trošku jsem to ochcela taky. Zrovna malinko. Co si budem, já na to zrovna nejsem, že bych chtěla přeskakovat a ulehčovat. Já už si říkám, proč neslyším zvuky z toho. Proč? Teďka mi přišlo, že se to zasmálo a že to mám na na těch reproduktorech, takže chvíli mi dejte, já si to přepnu. Dobrý, tak uvidíme, až se začne spát, tak jestli se mi to přeplo nebo ne. Protože já jsem teďka tady koukala na seriál a měla jsem to prostě na místo, prostě jsem neměla na sluchátkách, chápeme se. Prostě někdy radši koukám na něco bez sluchátek. Takže, no tak já taky, jako bych radši třeba občas to dal bez sluchátek, no. No, takže jsem prostě zapomněla si to přepnout. Stane se. Jo, už to slyším. Takže cool. Dobře, já jsem myslel, že ty dárky, že se budou točit s náma, ale bohužel ne, tak to je celkem škoda. Okej. A tady? Vlastně, kam vlastně, my jdeme koupit tu jeho, neže firmou, no jako já jo. Já si myslím, že řekneš farmou. Ne, jakoby firmou v podstatě, ale musíme No. Jako to je asi dostat, já nevím, tohoto má být neže firma, ale je to továrna na hračky, že jo? Ale nevím jako taky, proč jako musíme se odsud dostat, proč jsme vlastně sem vůbec chodili, viď? Jo, přesně tak, proč jsme vůbec sem chodili, protože jako já bych asi, pokud je to strašilný, nebo pokud je to týpek, který žere ty elfy nebo něco, tak bych tam asi jako nechodila. Říkáš, tady ale není krev z těch elfů, to by bylo celkem jako fajn. Tady jako víc cest? Ne, není, proč jsme ne, nahoru, tam? Nahoru. No jasný, že nahoru, ale proč jsme mohli obejít i ten slow? Ale nevím, teďko jsem nevěděl kam skočit dolů, ale no má skočím dolů. Prostě skoč dolů, ta týpka mi jde, Hele, tam je portál, ale. Oba dva jsme chcípli na tom samém, tak asi tudy máky, pojď. Ne, já tam doskočím. Dobře, tak tam nedoskočím, dobře, budu to muset obojit. Jo. Mm-hmm.
Já ti věřím, doskoč tam, ještě to zkus ještě jednou. Ne, dobrý. Toho rampochu okolo, jo, toho se můžu dotknout, dobrý. Protože já jsem se bála, že se nesmíš dotknout tohohle toho rampochu a ono jako můžeš. Kam nás jo, to jasně. Teďka portne? Já si, prosím, elfy mi ukáž, elfy vesnice, tak ne. Máme tady fidget spinnery. Fidget spinner. Dobře. Hej, ale elfí vesnice by byla dobrá, kdyby tam byla. Jo, no. A kdyby jsme měli za úkol zabij všechny ty, já jsem chtěl říct, že upíry. Zabij všechny elfy. Zabij všechny elfy? Protože bychom někoho nebo... zabíjeli. Protože bychom zabíjeli lidi, kteří dělají hračky, chudáci. Třeba, nevím, jsou zlí? Jo. A dělají hračky. Ano. Dobře. třeba dělají zabijácký hračky, nikdy nevíš. Tak to by, já si myslím, že pro společnost by to bylo celkem prospěšný. To teda. Zase tady máme speedrun, takže musíme skákat jako magoři. Trošku to mi to teda bylo... Jaha, tak tam nesmíte skákat. Ne, já tam skočil taky! Nemohl jsi to říct, že Vento skoč doprava a ne doleva. No tak kdo měl vědět, že už jsi tak blízko? Já jsem byl furt za tebou. A kdo měl vědět, že ten malý, prostě na ten malý, to byl joke, prostě. No jasně. Teďka podárka, slavu. Takže ne, myslím si, že ty dárky by teda jakože chytly. To je možný, no. To je docela dost velká pravda, pravděpodobnost. Já si taky právě myslím, navíc když je to tady dřevěný. Dobrý, mám to. Dobrý. Pastičky. The elves are making giant presents into the door. Počkej, jako velký dárky, takže tady možná budou elfové? Ne, tak ne. Světýrka tady máme. Ježíš, jak vidím teď v pouzovkách dřevěný vlak, tak jsem si vzpomněl na toho pavouko vlaka. Jo, úplně chápu, to mě moc jako... Trošku mi to připomnělo, jak jsme něco pro mě už hráli. A taky jsme tam něco zabíjeli. A vlastně byli to jak vojáci nebo takhle něco. Nevím teďko, ale to je jedno. A kupujete si tam prostě lepší zbraň. Jo, tak už vím, takový ty bandity, jak tam nás utočili, viď? No jo, přesně ono. Jo, to si pamatuju. Ono, tak to přesně bylo úplně stejný. Dobře, je. Teď jsou, počkej. Giant Santa is eating milk and cookies, let's sneak past him and get to the door, jasně. Máme se teďko dostat tak... kolem. Ne, to bylo jasný, že nás se žere. Menší dotaz, kde má to mlíko? Já nevím, asi to už vypil. Já taky ne, ale teďka jsem dostala chuť na mlíko. Ježišmaky. Co? Dobře no, jako já nevím, já takhle jen tak s ničím, že dostávám chuť na mlíko. To elf. Elf, nemají být elfové třeba zelený? Zelený. No vlastně v podstatě nevíme, jak elfové vypadají, že jo, po každý vypadají jinak. Někdy mají špičatý uši, někdy jsou malý, někdy jsou velký. Někdy mají na sobě zelený věci, někdy červený. Ano, přesně tak. Někdy rádi zpívají, někdy zase ne. Někdy to jsou skřeti. On má modrý srdce. Já nevím, já jsem se tam furt nedostal, protože mě dělá problém přeskákat přes ty podělaný žebra. Ty jsou tak otravný. No, konečně jsem po žebrách, počkej, oni jsou žebráš tady, jo? Aha, tak jsem tu byly rampouchy, nebo co to bylo? Asi jo, já vůbec nevím. Vůbec nevím a jdeme tady na oblíbenou část. Ano, tak si Ježiš, no, tak to je naše velmi oblíbená část. Velmi oblíbená část, tak mě zajímá, kde se objevíme. Jo, nejlepší ale... by bylo, no. Nejlepší by bylo, kdyby neprděl tohleto, ale prděl by dárky. Víte, jak by to bylo mnohem jednodušší, počkej, co tohle, ale druhý sáně, ne, mám svoje sáně. Dobře, takže jdem spolu, nebo jak to jako vidíš? Já to musím takhle. Co mám udělat? Dej to zelený nahoře. Takhle, hustý. Okay. Nejlepší by bylo, kdyby se na vás seděli oba dva, počkej, jak to mám jako jet dolů, tečko, aha, mě to dojelo až jenom tam do toho prostředka. Takže já musím tohoto sejít teďko. Tak to celkem blbý, ne, že ne? Vidíš mě, jak mám pochodu. Vidím, jak tam pochoduješ, chudáku, upřímně, že jsi tam musel dojít. Jinak tady máme nějaký obliče. Můžu si je dát. Můžeš si je dát a vypram. Ukáž. Bum. Ježíš moje, ten můj obličej, taky to. Ty brejle. Ježiš. Tak tohle je fakt divný, tak tady nic není, pak tady si můžeš zkusit něco. Není, to je taková škoda. Nevím.
Okej. Okay. Já doufám, že se... Ježišmarja. Já doufám, že se vám to líbilo. Já si myslím, že tohle celkem komický, takhle na závěr. Mně se to celkem líbilo, bylo to fajn. Škoda, že nás to nenaháněl, nebo že jsme tam neviděli být ty skřítky, jenom možná jednoho, který byl asi potenciálně sežrán, ale toho nezjistíme. My se uvidíme u dalšího videa. Užívejte Vánoce, teda já nevím, kdy to vydám, jo. Ale buď už jsou, budou. Nebyly, to určitě nebyly, ale budou, takže si to užijte. Hezký Vánoce, doufám, že dostanete to, co jste si přáli a mějte se krásně a čus. Čus.